Takže zdravím lidičky šodru, vítám vás u dalšího dílu tady z TNT a děkuji vám za vaše ohlasy v minulém dílu, což opravdu mě to vlastně překvapilo, kde ještě to tam není ani 24 hodin, ten díl, asi 17 hodin a už to má prostě 10 zhlédnutí a 3 lajky, což prostě je wow. Taky jsem koukal do statistik a jenom díky tomu dílu mi přibyl vlastně jeden odběratel. A tam vlastně ještě nějakých 30 něco mám, jak jsem dříve natáčel, co si mi asi neodebrali a tak jsem za to rád, opět mě to namotivovalo a rozhodl jsem se, že prostě natočím další tady TNT rady. Tak a můžeme se vydat, jo, třeba na Dčko zkusíme Dčko a tyjo, zase tahle ta mapa, jako v minulém díle. No, snad ji tady nebudeme mít pořád a pořád a pořád, jako tomu bylo minule. Dokonce tam i někdo obdivoval můj skill, nebo aspoň to tak šlo prostě vidět z toho komentáře. Jestli na to nezapomenu, tak mohu hodit tady do videa, možná už ho tady vidíte. No jako, si ani nemyslím, že mám moc dobrý skill, ale když si to myslíte, tak děkuji, tak asi to laglo. Ale no tak. No, jo, dobře, jedeme. Jo, všichni jsou tam, ale už tady už se tady nějací blíží hráči jo, to jen tak, to bylo jen tak. Tady to předjumpíme na tuhletu stranu a vezmeme to asi prostředkem, co vy myslíte? Tak, ne. Jo, jsme se tady střetli a naštěstí jsme se vyhli. Jo, to je nepříjemné takhle. Tady to přeskáču a bude to ví. Jo, už tady máme hodně málo bloků. Na těch horních patrech vždycky hodně ty bloky mizí, protože no ještě aby nemizeli, když je prostě nejvíce hráčů je vždycky. Ale co už zbývá jich ještě 19. 19 nás ještě zbývá, takže tady sám proti 18, což je dobrý. Je to dobrý, jo, já nevím, co půjdu, říkám to což. Když hlavně takhle s někým mluvím, tak to neříkám a najednou prostě let's playu a jsem se koukal na minulý díl, tak prostě pořád se to mluvil. Jsem viděl, že jsem byl docela nervózní, pořád se tak optával. Takže doufám, že to tady nebude, já jsem použil double jump. A se ještě nějakou tu chvíli tady na tom horním patře udržíme, ale už to moc dlouho nebude. A ani nebylo, protože jsme hnedka spadli. A teďka nás hodil tady tenhle ten hráč. Zbývá nás 5. Takže jsem tady sám proti 4. No, tady už máme více bloků. Jo, sám proti 3, mě spadl. Fuck. ne. Ach jo, tak jsem třetí. Tak, tohle to byla jedna hra a já se vrátím do lobíčka a tak, jsem tady zpátky v lobby a podívám se, jestli teďka jaká hra nezačíná. To je zajímavý s těma zombíkama. Oni prostě udělali také malé meče. To opět vypadá, no to už ani nevypadá jako meč, vypadá jako by měl prostě nějaký malý nožík v ruce, taký malý zabiják to je. Ach jo, tak. Ten nám tady je 10 lidí, no. Tak se no, tam už někdo odešel. Jo, tak se tady připojíme, no. Tyjo, zase tato mapa. To, příště si, jo, vidím to v rohu, je to mapa číslo D, takže příště si vybereme nějakou jinačí a za 30 sekund nám to začíná, takže to je, tím myslím, že ani nemá smysl, to nemá ani smysl prostě takové usekávat, protože stejně nám to za chvíli začne, takže to nějak nakecám těch pár vteřin, to se nic nestane, 30 vteřin, to je jako nic, celý modrý, tady jeden modrý, druhý modrý, tady Steve modrý, já modrý, všichni tady prostě ladíme k této mapce, no jo. No jo. Tak, teďka nás tady hodí, jo a všichni vyběhli tam tím směrem, já doprdžu to modráska, protože to by nemuselo moc dobře dopadnout, kdyby se najednou bloky začaly mizet a my bychom takhle
u sebe byli. No tady taky modrý, Chuck Norris. Tak od toho jdu radši dál, protože ještě něco udělá, protože s Chuckem si prostě nezahrávejte. No to mi připomíná jeden vtip, klidně vám ho můžu říct. Prostě jednoho dne si Chuck Norris ztratil vlas. Co jsem to řekl? Jednoho dne se Chuck Norris ztratil v lese. Ten les už nikdo nikdy neviděl. Tada! Já vím, je to slabý vtip, ale tak mě dostal, jak jsem poprvé slyšel. Ach, no to vlastně jasně a vtip a moje Chuck Norris jsou úplně takhle prostě slabé, ale když je slyšíte, tak vás dostanu a ten mi tam ty bloky zničil. Mohl jsem použít double jump, jen nevím, proč ho nepoužil. Já vlastně double jumpy ani nepoužívám, protože na něj vždycky zapomenu a víš, že jsem si dokoupil 3 navíc. Tak ale kolik zbývá lidí? Zbývá 15 lidí. 15 lidí, takže jsem tady sám proti 14. Takže to je dobré. No, už jsem chtěl jsem zase říct, což, jenže jsem to neřekl. Tak, tady to přeskáčem. Uhni! Ne. Ach jo. To se může stát jenom mně. To se může stát jenom mně. Tak, odejdeme do lobíčka a najdeme nějakou jinačí mapu, která nebude Dčko. TNT Run B, že tam je málo lidí, tak začíná další Dčko, tak na to nejde. Cčko, tam je málo lidí. A na. Tak, co uděláme, no vezmeme zase to Dčko, no. Protože už tam hodně lidí šlo, asi to nějaká oblíbená mapa. Jo, tady Creeper musí být asi jako doma, protože tady máme TNTčko, tady je Herobrine, nevím, a Allah. OK, trochu se tady bojím v této hře. Také zajímavé postavy tady jsou a snad nás tady Dvrka ochrání, což trochu pochybuji, ale OK. Jdeme tady od nich pryč a vezme to asi tady takhle. Tudy má WTF, co se to stalo, vlastně kýla. Jo, bacha od Aláha. Ten tady musí být asi taky jako doma. Asi taky jako doma. Vezmeme to tady, jo, oni to tady pěkně rozničili. Žádný systém tady v tom nedělají. No vlastně, ani já tady nedělám pomalu žádný systém, ale... No, co už? Tak vezmu to tudyma, skočím tady a to mi nevíde. No, budu používat ty double jumpy, jo? Prostě budu si kontrolovat, jestli nějaký mám nebo nemám. A prostě to budu používat, protože tohle to už není normální. Furt spadnu, když můžu se prostě zachránit. Tak to vezmu zpátky, tak skočím sem. Tak jdu rovně, tady. Takhle se mi to líbí, trochu se to laglo a málem jsme kvůli tomu zemřeli, ale OK, je to OK. Tak, skočím tady a potom okraji to můžu vzít. Jo, vezmu to po okraji a tady to takhle otočím a mohu se vrátit zase zpátky. Jo, tady je ale málo bloku, to jsem si asi vybral špatnou cestu, ale tady už to trochu přibývá. Ne, ty vole! Ach jo, tady spectator nějaký. To dneska se mi nějak nedaří, aspoň jeden ten TNT rank chci vyhrát. Ach jo. Ani nevím, jak bylo natáčím, ale to je jedno, dám zase Dčko, tady Bčko, tak. A to je moje nejoblíbenější mapka, protože asi takhle největší, nemáte tady žádný takový ten slow. To je prostě nádhera, to jsme měli, myslím, že i v minulém díle. Tak a za pár sekund nám to začíná. Máme už nějaké hráček. Jo, teďka mi spadla flaška ze stolu, jak jsem se ho lekl, ale prostě to Allah. Jo, tam někdo jsem slyšel, že pil lektvár na speed, co nevím, jestli mu moc pomůže.
jako na větší jumpy, jenže se budeme muset rychleji rozhodovat, kam skočí, protože je rychlejší, ale když to využívá, tak to využívá. Jo, tam jsem slyšel, někdo zase praskl flašku. Na slowness. A tady tenhle má speed, jo, viděli jste, jak byl rychlej? Viděli jste, jak byl rychlej? Co ale, nečum. Ach jo. Lalalak, tak, už je to OK. Tady přeskočím tohleto, tamhleto, on se mi vyhnul, je to hodný hráč. Tak, tady to vezmu potom po kraji, protože brzy se tady už těžko budeme dostávat. Jak už tady hodně bloků zmizí, takže proč toho nevyužít? Proč to nevyužít? A tady to můžu obrátit zase zpátky, protože se nechci dostat do konfliktu s tamtým hráčem, protože by to mohlo klidně dopadnout špatně pro nás oba. A tady slyším hráče. Tyvo, viděš se to, jak mi schválně šel prostě takhle, schválně mi chtěl takhle předběhnout. Ty jo. To prostě nemám rád, také lidi schválně. Ty, co to má na sobě za efekty, se asi koupil v shopu. Ale OK, tady to přeskáču. Vezmu to tudy má a nevezmu. Nevezmu. A říkal jsem, že chci používat double jumpy, jenže asi na ně seru. No to vždycky až pozdě uvědomím, že jsem měl použít. Ale zatím ho nepotřebujem, tady je hodně bloků a zbývá 10 hráčů. 10 hráčů zbývá, co je dobré, je to dobré. Tak a jsme zase tady. Já jsem se lekl svůj život. To je těžké prostě hrát a dívat se prostě kam skáčete, kam dopadnete a tak dále. Ale vezmu to asi tulima, protože tady hodně bloků. Tak a tady po té cestičce tenké, tady to předjumpím a vrátím se zpátky, takhle. To bylo myšleno, tak. Půjdu teďka rovně, tady a na ten okraj a double jump použiju, který mi nezachránil život. Ne. No jo, GG, no jo. GG lol. A vyhrál Rain Ninja. Co to za jméno? Tak jo. No co už? A zkusíme nějakou jinak mapku chytit, až na Ačko. Takže Ačko je ta nejmenší mapa, nemám rád. To je Bčko, to si myslím, že mi teďka, to Dčko tam se mi nechce. Tyran E, jo, tak to je Ečko, to není Ačko. Jo, to je i Ačko. Sakra, co to? A nebo víte co, můžeme to zkusit, když se bude lagovat. No vidíte, je tady ta prostě takhle malá. Je sice takhle malá, ale je tady prostě hodně pater, myslím, že asi 8, takže to máme nějakou šanci. Jenže tu nemám taky rád, že je malá, takže pořád musíte chodit prostě těch normálních tým, v tom normálně jako velkým, tak tam se prostě na jednom patře se můžete klidně udržet prostě půlku hry a tady asi po půl minutě už musíte jít o patro níž, protože tady bude málo bloků. Co to za chvíli uvidíte, to je jasně fotbalista a my už hrajeme lidi. Jo a tady máme zase Chucka Norrise, jo. My máme na ty lidi dneska nějaké štěstí. Jo, tady se pořád hráči střetáváte. Pořád vám chodí pod ruku. Tak, no ale čekal jsem, že to se bude už lagovat, jo. Už je to tady. Už je to tady, no a jsme opatroniš, jo. To byl dobrý jump na slepo. Tam Chuck Norris běží a my to obrátíme a vrátíme se zpátky. Jo, jsem tam chtěl skočit dřív než on, jenže nám to nějak nevyšlo. To je, myslím, že se ani nevyplatí moc double jumpy, protože stejně použijete a za chvilinku prostě spadnete zase dolů. Ale prostě každá sekunda na živu prostě dobrá, každá sekunda je dobrá.
Dobře, dostal jsem 2 coiny za to, že tady prostě jsem za účast. No prostě za to, že tady dlouho udržu. A Chuck Norris spadl, to je nevídané. Chucku, jak se ti to povedlo? Ne. 12 lidí zbývá pořád. Já nechci zemřít první. Nechci umřít. Nechci umřít jako první. To se mi ještě nikdy nepovedlo. Že bych takhle zemřel jako první, takže musíme se hodně snažit. A myslím, jo, tam může dolní patro. To je nepříjemné. Jo, už to padá jako hrušky. Už tady jsme jenom 9. Tak, tady to předjumpím. Double jump. A to mi nepomohlo. No ale vy prostě vidíte tu mapku, jak tady prostě funguje. Taková ta malá, kterou moc rád nemám. Ale aspoň jsme si ji takhle ukázali. A zkusím ještě tu, kterou jsme si ještě nezahráli. No vlastně jsme si ještě to Ečko nezahráli, jenže to bude to samé. To je Dčko, to je TNT tak. To je TNT run B, to jsme měli. To je to Ačko, Cčko. Měli jsme Cčko a nevím tam skoro nikdo. Tak zkusíme nějaký, kde hodně lidí naskočí, ale pojďte někam na to, nechci totiž stříhat. Tady je to Ečko. Tak, to se mi jít nechce. Ty kráso. No pojďte někam. Ty bláho. Tady půlku dílu budu se prostě u tabule a čekat. Jo, na druhé straně to asi to samé, ne? Tak se ukáž. TNT run, nikdo není. Tak, co kdybych šel do... No, já to udělám prostě lidi takhle. Teďka to na chvilku střihnu a až někde prostě bude hodně hráčů, tak... Aha, tak nic nebudem stříhat, nic. Zase v této mapce se nám to naplňuje. To se mi líbí a docela i rychle. 16 lidí, 17. Tak aby mohlo vyskočit, že za 30 sekund nám ta hra začíná. Ale nic není. Takže už jsem chtěl říct, že to střihnu, ale nakonec nám tady vyskočilo. Nevím, ale máme oba dva takhle pásek. To nevím, ten skin, podívejte se na to, je to veverka, prostě veverka survival a má na sobě sluchátka. Má tady prostě takovou tu kravinu na ty šípy a tak. Takže prostě sluchátka, tak. Laglose. A nespívej to kvotre, fuck. Oh, ach jo, já se bojím. Zase tady bojím. Uhni, ne. Tak, pojď. To dáš, to kvotre, to dáš, tady to přeskočím tohleto, tamhleto, tak na druhou stranu, tak semka, tamhle, tak se mi to líbí a zkusíme tu hru vyhrát, o výhru se asi pokouším pořád, ale chci to prostě vyhrát. A ten double jump nám nepomohl, tak aspoň využijem tady toho prostředka, co tady je. A půjdeme tudyma. Tady to přeskáču na tuhle tu rovinku a co se to stalo, ty kráso. No tak jsme dole, to se stává. Tady to takhle vezmeme, se mohli na tu cestičku, co tam je, ale nebudu riskovat. Máme double jumpy, takže na ně teďka budu myslet, aby jsem je, když tak v nouzi použil. Jo, ten chudák spadl, nepřeju mu to, protože chci vyhrát.
Ale je mi ho i trochu líto, ale prostě, no to je ta hra. No co, tak se prostě odejde do lobby a zkusí jinak hru, no. A je nás tady 5 lidí, teďka jsem ztratil pozornost kvůli tomu, že jsem se díval. Tak, takže 4 už jenom. Jo, to vypadá nadějně, jenže rád bych to zaklepal, jenže nemůžu. Po double jump, tak. Teďka nám zachránil život a tady už je děsně málo bloků a já tipuji, že jsme mrtví. No jo. Ach, to ne. To ne. No tak, já odejdu teďka do lobby a asi už se s váma rozloučím, co vy na to čekáte, protože nechci se mi to moc dlouho uploadovat na ten YouTube, protože se mi to docela dlouho tam uploadovalo. Peppa, nemůžu na něho sednout. Škoda, je to škoda, tady máme jako ovci. Letu, nějaký jazykolam, ani to radši číst nebudu. Tady nějakou psa, Lotuse, ahoj Lotusy. Tak tady, a můžeme se tady dostat nějak nahoru a tam už to můžu ukončit, jo. Tady jsem šel v prvním díle, to si pamatuju, to je tady nějaký světelný. No co už, to se stává. Tady taky pes, ty jo, to si normálně lidi můžete dát takovou prostě challenge, najít tady prostě všechny zvířata, které tady jsou schovaná. Harry. No a slyšel jsem, že prý jde nějak skočí na tamto. Z nějakého tohohle bloku, z těch 3. A nevím, ale nějak se mi to nepodařilo, ale já už na to prostě kašlu a už to asi bude všechno pro tento díl, takže vyskočím tady nahoru, já vím, protahuju to strašně, většinou lidí už jste toho pravděpodobně vypli, protože vás nezajímá, co tady dělám, ale to mi je jedno, hlavně, že mi to baví. To, nemůžu se dostat nějak úplně nahoru, tady trénuji si svůj parkour skill, no ale to je jedno, takže lidi, to by už pro tento díl bylo vše, pokud se vám, počkejte, takže to už by bylo pro tento díl všechno, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, případně napsat nějaký pěkný komentář, klidně napište, co můžu tady prostě zlepšit, no co byste ode mě prostě chtěli za videa, tyjo, o tom ani nevím, že tam něco je, tyjo, tak tam ještě půjdeme. Tak tam ještě půjdeme se podívat, jo, o tomhle ani nevím. Pozor, prozkoumávání v živém přenosu. Jo, tak to ještě ani nemusíme ukončit. Jo, tady asi nějaký parkour, aha, no parkour se. Jo, tady nějaká parkour mapka, to ani nevím, tak to si zahraju. Takže, abych to řekl znova, takže to by už pro tento díl bylo všechno, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, případně mi napsat nějaký prostě pěkný komentář, nebo nepěkný, ale prostě nějakou kritiku nebo něco takového, ať prostě vím, co zlepšit, nebo klidně napište, co byste tady chtěli vidět na tomhle kanále, klidně můžete dát odběr a jestli se vám moje tvorba líbí, a já se budu těšit u dalšího videa, takže čau. Sakra.